Trauma, pláč a vztek. Určitě to známe, každý z nás se dostane někdy do situace, kdy opravdu cítí hrozný smutek, hroznou zlobu, hroznou frustraci a hroznou křivdu. Jsou to emoce, které doprovázejí, ať chceme či nechceme, a v nějaké etapě našeho života každého z nás. A často nevíme, jak vlastně reagovat na tady tyhle události toho, kdy vlastně se necítíme, nebo ten druhý se necítí dobře, možná je zlý, možná je nešťastný. Jo, vlastně my s těma emocema negativníma většinou nechceme mít nic společného, jak jsme se bavili už v předchozím videu. Ale často, co je důležité, dát tomu druhému je najevo, jsem tady. A my často nepotřebujeme, aby nás někdo soudil, aby říkal, neplakej, nic si z toho nedělej, to je dobré a všechno. Ale často potřebujeme jen vědět, že tam nejsme sami. A že tam někdo s náma, kdo nás chápe, a nemusí to říkat. Nemusí nám říkat možná kolikrát ani své názory, nějakou možná i neautentickou jakoby podporu, ale často je důležité jen dát najevo všemi smysly, že tam jsem. To znamená obejmout třeba toho člověka, chytit ho za ruku a jen s ním pobít po ten čas, kdy se uvolňuje to, co potřebuje být uvolněno. A není potřeba to rozebírat, není potřeba o tom mluvit, kolikrát komunikovat. Pokud ten člověk chce, tak ano. Ale často je tam toho tolik, že vlastně to tělo nebo ta psychika toho člověka, když uvolníme ten průchod, tak se spustí vlastně samou ta očistná reakce, která potřebuje jít ven, skrz pláč, skrz křik, skrz cokoliv. A když tomu dovolíme, když to vypadá zúvodu možná děsivě, když tomu dovolíme odejít, tak ono to začne postupně slábnout. A je tam ta síla toho, že když se to takhle tímhle způsobem uvolní, tak ta zátěž emocionální z toho člověka odteče, nezadržuje se někde v těle nebo v psychice a nedělá další paseku v nějakém jeho psychickém nebo tělesném vývoji. Takže je to cesta, jak tam být v podstatě jako nějaký strom, který je přítomný, dává jen pocit té stability, té opory, toho vnímání, toho očního kontaktu, nebo toho haptického i toho sluchového. A ten druhý cítí, že na to není sám. A nebo třeba, aby ten druhý třeba v tu chvíli, já nevím, mu sliboval něco, nebo cokoliv dělal, nebo chlácholal. To, že tam ten člověk je, nebo sdílí vlastně tu energii té bolesti po ten čas, kdy se uvolňuje s tím člověkem, je daleko někdy silnější a víc. A hlavně je to, že z toho člověka, když tomu dáme průchod a nezarazíme to ničím, nebreč, nedělej scény, ne, prostě nech to, už to nedělej a prostě zapomeň na to, ale dáme průchod, že vlastně to může odejít, že tomu člověku dáme najevo, že to je v pořádku, že cítí zlobu, že je to v pořádku, že cítí smutek, zoufalství. A dovolíme mu, aby to vlastně odteklo, aby to vyjádřilo, aby to odešlo z toho těla, tak ono to odejde. To je to, že to právě odejde, že se to tam nezadrží a vlastně nastane nějaká úleva. Ten člověk nebude řvát do nekonečna, nebude brečet do nekonečna. Ono to uvolní vlastně ten silný náboj, který potřebuje odtéct a uvolní se to v tom člověku. Nastává pak větší harmonie, větší mír a taky větší nadhled. Neznamená to, že toho člověka už to téma třeba vůbec nezabolí nebo nebude trápit, ale ta hlavní reaktivnost, která by vedla buď do agrese nebo do ztráty třeba smyslu života, bytí, nepochopení a totálního stáhnutí. A ta bolest v tom člověku se třeba zacelí právě jen díky tomu, že cítí, že tam není sám, že je tam vlastně někdo, kdo chápe, kdo sdílí, že na tu bolest, na ten okamžik není sám.
A to je často tou nejléčivější možností a úrovní vlastně té komunikace, kterou v tom okamžiku můžeme tomu člověku dát. A potom následně, pokud víme třeba, co ten člověk opravdu potřebuje, anebo to nevíme, tak je důležité se třeba zeptat, jak ti můžu pomoci, co ti pomůže, co potřebuješ. A to je ten základ komunikace. Těším se u dalšího videa. Když budeš chtít pomoct, poradit, tak mě kontaktuj. Případně, jestli máš nějaké dotazy. Budu se těšit. Ahoj!